Program vycházek pozorně štěte.
se jak pravý gentleman chovat. Musí se jak pravý gentleman chovat. A lidi z vycházky nepřetahovat. A lidi z vycházky nepřetahovat. Kdo rychlé nohy máš a hodně síly. Kdo rychlé nohy máš a hodně síly. Pomoz těm slabším, ať dospějí k cíli. Pomoz těm slabším a dones je k cíli. Poproste, ať při našem putování. Poproste, ať při našem putování. Svatý Krištof všechny. Vážení,
pak se zhluká.